Jsi zvědavej na mě v GeoGuessru? No my jsme tady vždycky GeoGuessr hráli trochu jinak. My jsme GeoGuessr hráli tak, že jste hádali vy, ne já. A já jsem se vás většinou snažil jako zmást. My jsme měli většinou... Tak určitě. Co si mám dát? Vůbec ten nový GeoGuessr neznám. Má svět nebo... Daily Challenge. Co to je jako je? 25 000 bodů. Ty má jako max, jo, asi evidentně. 24 999. To naštve. Dobrá, tak zkusíme World. Single player. Challenge. Default. No time limit moving allowed. Ne, to jsme taky hrávali, že jsme se nemohli hejbat. Ale to oni to implementovali, ty bláho. OK. Tak jo. Z toho udělali normálně jako seriózní hru. Já vím, že jsem to objevil před mnoha lety jako prostě takovou hříčku, že někdo naprogramoval náhodně generovaný Google Street View. To je Arizona. To nevypadá moc americky. To vypadá spíš jeho americky. Mexicky spíš možná trochu. Ne, počkej. Malaga. Takže to je Španělsko. Sevilla. OK. Takže jsme někde tady. Cádiz, Sevilla. Tady je Sevilla. Playas. To jsou pláže. Playa je pláž. Tady Cádiz. Větrníky, je to někde u moře. To teda je. Zvlášť, že jsme kousek od pláže. Půjdem dál ještě. Ale tady kruháč, takže můžem začít hledat kruháče. Že doprava to bylo na Sevillu a Cádiz. Takže... jsme byli jako z týhle nějak takhle doprava. Rovně byl nějaký ten Konil. Konil taky, no. Co je Konil? To nemůže být město. Doprava na té křižovatce znamená, že skutečně neznamená, že skutečně vpravo je ten ukazatel cesty, který tě tam vede. No to jo, jako jasně, ale je to možnost. La Vega Bar. Půjdem dál. Přístav. Hele, bar. Takže jsme tady přesně. Aha, já musím tam, kde jsem se objevil. Jo, OK, shit. Ještě, že jsem ti psal, že je to u moře. Že jo, děkuju, já, super, to byl dobrý tip, ale... Ty vole, ty dva body, ty mě štvou. Dobrý, další kolo. To je Rusko, no. To je ruská sanitka. Jsme v nemocnici, to je nemocnice nějaká. Není to Lada? To je Lada. OK, Rusko. Rusko nebo Ukrajina. To je vojenská nemocnice v Ružomberku. Problém je, že nápisy tady budou problém. To je problém. Na Rusko moc novul baráky, já vím, no, ale... auta zatím odpovídají. A azbuka taky. Jako může to být Ukrajina. Bělorusko není na Street View, že jo, myslím, že takže... Žigul, to je Rusko 100%. Ale mají klimatizaci všude, ty bláho. Oh. Klinika, je to klinika, ne? Něco. Neznám azbuku. Je problém, že já neznám azbuku, takže jako to se nikam nedostaneme s tímhle. Wait, dostaneme. Moderní technologie vítězí. Schválně, ty vole, teď se předvést Google. Google překladač. Tak, fotka. Klinika dialýzy. Dialýza. Počkej, co to robíš, to máš něco, co překládá i hned? Jo? Google překladač na mobil, aplikace. A stačí namířit na text, jakýkoliv. A ono ti to automaticky živě tam zobrazí překlad. Místo toho textu, který ty vidíš. Ukrajina. Za kam je Ukrajina? Může se googlit? Nemůže? Fakt, OK, dobře. To musí být v Kyjevě, to mi neříkej, že to nebude v Kyjevě, tohle z toho. Boha, to je samá azbuka. Nevím, ale zní mi to tak? Aha, OK, dobře. Takže klinika dialýzy za kam je, nebo jestli to byl nějaký divný překlad. Můžeme zkusit zpátky ještě. Tady musí být někde název hlavní vchod a název té nemocnice. No, co si budeme povídat, jako nejen googlování, ale asi ani ten Google překladač by nebyl povolený. Překladač. Tohle je poliklinika. OK, tak to je poliklinika. Palo zná, palový. Palo, ty jsi měl ve škole ruštinu, co? To nedokáže rozluštit. Trauma? Stacionář? Nebo stacionární?
Ale dejte mi název té kliniky do prčic. To je nějaká velká nemocnice. Dětská nemocnice. OK. Dětská nemocnice. Kur, já nepotřebuji Google překladač, mám pala. Nahoře u vchodu je nápis. Oh! Palo, co ty na to? Medgard. Asi firma. Je to možný, jo? Může být kdekoliv, ty bláho. To víme prd. Hele, OK, takže jsme v Rusku. Dobrý. Jsme v Rusku. Ukrajina. Nup. Hele, škoda. Sunrise City. Hele, to je jak developer. To by mohlo, tam by mohlo něco být. A starý billboard. To viděl, změnili. To je z jiného roku, tohle snímek. Zpět. Tady je taky jiný, do prčic. Když jste to hráli vy, tak jste neměli možnost koukat na značky, protože to byste pak googlili, takže to bylo vyloženě jako typování. Ale to vypadá strašně hezky tady. By se hodilo něco, třeba nějaký billboard s adresou nebo něco takového. Co je tohle? 720. No nic, musíme najít asi značku nějakou. To bude nejistější. Nějakou křižovatku a tam se dozvíme dál asi věci. Kam se podíváš, tam je Žigul, anebo Škodovka. Nemají nikde jako tohle město tamhle, tohle město tamhle. Jako Moskva to asi, no může to být jako nějaký předměstská oblast nebo něco, Moskva je velká, že jo? Všude samý billboard, ale nikde žádná značka. To je strašně takový roztahaný město. Já hledám furt modrý a oni mají bílý. To jsou... 40 let vítězství, z inženýrství, strojnická, to jsou asi ulice, že jo? Tej prdíš ty, Borko. To je ale řádnej puch. Ty seš smrad, jo. Čete, já nevím, tohle mě nebaví. Typnem to někam. Petrohrad je víc takový historický, tohle je jak nový město. To bude víc někde jako... Může být nějaká Jaroslav... Tula? Hele, já zkusím tohle. Nazdar bazar. Oh, wow. 1000 kilometrů. To ukazaně nějakej Chelny. Ne, jsme zase nebyli tak daleko. OK, to vypadá relativně jako... Taký ploty nejsou úplně levný. Traktor mi říká buď to jižní... Nebo to nějaký Balkán, ne? Ty kráso. Jestli najdu zase azbuku, tak... To je tady. Polska. Chmelnik. Chmelnik. Ulmruča? Siemka. Chmelnik, kde Chmelnik? Teda jestli to je vůbec město Chmelnik. Dobrá, tak zkusíme ještě hledat něco dál. Kýlce. A Pěrschnica. Jsme jako víceméně jihovýchodně. Kielce! Fakt, že jo? Já jsem byl dobře. OK. Ulmruča 54, to je ulice. To může být klidně v nějaký takovýhle ulici. Ale ta ulice vedla, tady je nějaká fakt taková křižovatka. Bylo to kousek od toho, kam si koukal prvně, na severu. Na severu víc? Tady. Jako ulice, Mruča, no Ulmruča, to je ono, Cicha, tady, to je ta slepá do toho, jak jsme tam zabloudili, to je tahle křižovatka. Jsme tady. To je tahle křižovatka, takže my jsme někde tady, cca. ...83 metrů, no. Dobře čete, dobře jsme to dali. Shite. To je Amerika nějaká. Jop. Hele, dvě poznávací znamení Ameriky, poštovní schránka a žlutá barva. Ty vojo, to budem... něco, nějakou značku, pak v Americe můžeme začít hledat silnice, že jo? Nikdo, ty kráso. Musíme najít nějakou značku s něčím... Ale, pojď sem, pojď.
Alkaline Lake, Colorado. To vygooglil? Ale nemůžem to googlit. Když je Alkaline Lake město. Může být město, že jo, Alkaline Lake. Ale jak tady bydlej normálně, tady je nic, farma. Nic, statek. Nic. Je to Google vyhodil v Keni, to je zrovna. OK. Tak ta Severní Karolína není ještě tak jako jistá, ale... Ale i tak, jako se nemáme u čeho odpíchnout. Nemůžu procházet tady každý jezírko, že jo, zase. OK. Cože tam bylo? Co to bylo za ulici? To je ono. To je ono. 47. Takže dolů? Bo 65? 66. OK, takže nahoru. Oho. No jo. Teď najdeme tam, kde jsme teďka, ale musíme najít tam, kde jsme byli předtím, že jo? Alkaline Lake. Výborně. A to bylo ještě pod tím. To bych chcete říct, že kdybych jel dolů, tak bych za chvilku dojel do toho města. No dolů, na jich. A byly tam jezírka. Jo, mezi dvěma jezírkama. Že by ty jezírka byly tak malý, že se nezobrazujou na tom. No vypadá to jako ono, no. Kurde, já můžu se nějak vrátit zpátky na... Shit. Vrať se na začátek. 56. To není ono. To musí být tohle. Možná jsme úplně někde bokem, ale oni nejsou tak malý, tohle je docela velký, tohle by tady mohlo být. Dobrá, tak je to hnedka 56. Bude úplně někde jinde. Takže jsme tady hnedka. Aaaa, 18 metrů! Ta šajze. To vypadá jak nějaká Británie. A jsme zase někde úplně v high. Francie? Jezdí je vlevo. Dromana Bridge. OK, nikdo to negooglete, prosím vás. Nebo jestli si to budete googlit, tak mi to neříkejte, ale... Villierstown. Jak se jezdí v Irsku? Dromana Drive, Dromana Bridge, Villierstown. Aha, OK. Oh, šajt. Značky. Oh. Villierstown, 7 km. Hele, lepší už to asi nebude. Jsme v Irsku. OK, Irsko. Takže to je irština. Jo, jsem si říkal, že to bude. Jsem se právě ptal, jak se jezdí v Irsku. Ale teď otázka, jestli to Irsko, anebo jestli to je Severní Irsko. Připadá jako, že jsme na správné cestě, ale zároveň taky ne. N72, N25. Tady můžeme udělat ty silnice, to mají teda N72, N2, N72, OK. Dromak. Malou, to tady někdo bylo, tady malou, OK. Nalevo je malou, napravo je Dungarvan. Jo, tady, OK. Takže mezi těmahle dvouma, kde to je? To je docela, ale malou a tady. OK, takže někde mezi jsme teďka. Jsme někde mezi. A 1 kilometr odsáď je Kapokvín. A teď bychom mohli hledat Dromana House and Gardens. Počkej, co bylo tohle? Blackwater Eco Tours, Villierstown. Přiblížíme. Čeková chata. Tady je něco? To je Eco Tours. Dromana Forest Recreation Area. Jenže my musíme taky pamatovat, že jsme někde, že jsme začínali někde úplně jinde, že jo? tady jsme, Dromana Gate, tady jsme byli. OK, zpět na začátek. Hele, vždycky, když bych jel na opačnou stranu, tak najdu nějakou civilizaci. Tady jsme se dostali z nějaký prdelní cesty, tady je taková už zatáčka, což je tohle sto. Je tam vyznačená restauračka. Jo, to je kousek dál tady. Nějaký krám akorát. Ale jsme ve Villierstownu. Jo, to je tady, jsme tady, OK, dobrý. Jsme tady. Takže, jak daleko to bylo? Takže někde tady. 25 metrů, yes!
OK. Zase plej počet. Dobrá práce, čete. Dobrá práce. Až na to pitomí Rusko jsme měli všechno úplně... Tohle bylo nejvíc easy. To byl začátek, to bude hnedka. Akorát jsem teda, jak si nevěděl, že mám hádat tam, kde jsem byl, že jo? OK, a dobrý. Pak bylo co? Pak bylo to Rusko hnedka. To byl hodně tip, protože to jsme bloudili, hledali. A pak Polsko jsme našli. Oh, fajn. Křížovatka. Pak teda ta severní Dakota. A jsme teda přišli na tu Dakotu trochu jako Googlem, ale budíš. To byl hnus, to tady nic jako prostě. A Irsko nakonec. Tam jsme taky trochu jako to Irsko objevili, bude jak. OK, to bylo krásný. To je super.